Takže... Takže dneska se tady zahrajeme s tady tím matřím. Jo, nám to, hej, nám to půjde. Jo. Nám to půjde. Já jsem právě Jo, ale právě teď, mám. tak teďka už natáčíš, čo, ale jako teďka to je jenom pro zkoušku. No. Kamo, co tady dělají ti koní? A kam jdem? Tam? Já nevím, proč je tady pořád to founě. Kam jdem? Tady. Tam. Aha, tak tam. Jdu do velkého města, jo, no, takové. Do petardy. To je jedno, jasně. Do petardy. Kamo, jdu po těch povec, nezájem. Kde je? A mě úplně kiksoval nějaký močál. Tak nejdu, tak čau. Tak čau, bye bye. Bye bye bye. Aha. Půjdu po někomu, až budu mít zbraně. No jasně. Tak, Já už zbraň mám. A jdu po něm. Tady někdo byl, já jsem to věděl. Není dobře. Nějaký borec mě tady úplně kiksoval předtím. A já mám zase ping, kámo, mě to štve, kámo. Bude mi ping blbej. Let's go, baby. Mám první kill. Já mám kill. Jo? Yes. Můj první kill. A myslím, že poslední. První a poslední. První a poslední. No. Ne, to snad ne. Já bych neměl takový ping, tak možná někoho zabiju, možná někde. Jsou dobrý nebo ne? Tomu já tryhardím. Dobrý, kámo, já mám ping 1000, kámo, mě to prostě, já nic nevidím, já se seknu, pak se odseknu a jsem mrtvej. To je výhoda, ne? Ne, výhoda to není. To já mám ping 17. Dobrý, nevýhoda je, kámo, to. No jako výhoda to není, kámo, umírám úplně na každýho. A je tam, Já mám nebo... ping 200 teďka, to je ještě docela dobrý. Ale kámo, měl jsem před chvilkou ping 1000. Jo, je tam sám prasák. Prasák Jo? to tak. Tak já jdu po něm. Hezky. Hezky, Ondra. Co jsem udělal? Kámo, mám ping, kámo, já nedokážu Hej, hrát počkej. vůbec. Jo, jde po nám. Pojď zpátky. To tady někde. Jdem do něj. Ano, odkud? Tam je nějaký borec. Can I help you? Bacha, není záda. Dobrý, no. Já nemůžu hitovat. Dobrý nok. Kamu. Já jsem se ani neotočil, už mám další kill. Bro, já nemůžu hitovat, kámo, to je úplně hovno. Já to, že nemůžu hitovat. Já do ní hitnu a já ho to nehituje, kámo. To je taky dobrá věcička. Dobrý, 2 borci tam jsou. Tak, Kde? Jo, tamhle. jo, vidím. Tlačí na zóna, to je na hovno. Jdem do nich? jsem si tam obal. Baráčku. A na nich skočím ze zhora, otevřím.
Let's go jeden mrtvej. Má jedno. Ty jsi na něj umřel. Ty měl jedno hapko. No já jsem měla taky jedno. Aha, on ti dal tam